Najednou mi prostě strčil přirození do ruky. Musela jsem ho uspokojit rukou. Pak mi ještě teda tlačil hlavu do rozkroku, takže jsem ho najednou uspokojovala orálně. I takto zní svědectví žen, které obvinují psychiatra Jana Cimického ze sexuálního násilí. Kauza začala rezonovat poté, co prezident Miloš Zeman oznámil, že psychiatr obdrží státní vyznamenání za zásluhy v oblasti kultury. Dnes Jan Cimický řekl, že vyznamenání nepřevezme, ale bude se hájit, protože si žádného provinění není vědom. Hostem DVTV psychiatr Zdeněk Bašný, bývalý ředitel psychiatrické nemocnice Bohnice, kde v té době působil Jan Cimický a část útoků se právě v Bohnici měla odhrát. A odkud také právě kvůli podezření ze sexuálního obtěžování Jan Cimický nakonec odešel. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se vám poslouchají výpovědi o sexuálním násilí, které jako primář psychiatrie v Bohnicích mohl Jan Cimický spáchat v době, kdy jste byl ředitelem toho ústavu? Tak je to pochopitelně, jsou to otřesná sdělení, které v tom rozsahu a intenzitě, jak měly proběhnout, tak i pro mě jsou překvapující a musím říct, že v některých pohledech až zdrcující. Takže vás překvapily ty výpovědi, které byly v posledních týdnech zveřejněny? Nečekal jste to? Výpovědi o sexuálním obtěžování mě nepřekvapily, protože informace jsem již měl, řešil jsem to. To, co mě překvapilo, ta rozsah, intenzita a charakter toho obtěžování a jeho průběh u jednotlivých žen, tak jak to popsali. Ano, ve výpovědích bývalých pacientek zaznívá, že Jan Cimický je měl sexuálně napadat i denně a jedné z pacientek měl vyhrožovat také elektrokonvulzivní terapii, pokud by promluvila. Takže tento rozsah a závažnost těch podezření vás zaskočil. Tento rozsah mě zaskočil, i ten obsah vyhrožování, ale i ten charakter těch aktivit, které jsou tam popsány. Přítel Jana Cimického, sexuolog Radim Uzel, případ komentoval slovy. To slyším poprvé a téměř mě to rozesmálo. Jan Cimický je mým dlouholetým přítelem. Tohle proto považuji za naprosto vyloučené. S osobností Cimického se mi to absolutně neschoduje. Konec jeho citace. Je na tom něco k smíchu, jak říká Radim Uzel? Já si myslím, že na tom není vůbec nic smíchu a vyplývá to spíš vztah pana Uzla doktorovi Cimickýmu, protože ta sdělení, která tam byla, tak závažná a myslím si, že jsou to oznámení a sdělení, které vlastně do určitý míry zakývají s každým z nás. Jan Cimický byl primář na psychiatrii v Bohnicích v letech 1981 až 1996. Vy jste byl později ředitelem celého ústavu a tehdejší působení jste popsal slovy. Řeči o sexuálním obtěžování byly dlouhodobé, pak přišlo několik konkrétních podnětů, které odpovídaly tomu obecnému povědomí. Konec vaší citace. Bylo už tehdy veřejným tajemstvím, že se Jan Cimický chová nevhodně, možná trestně? Že se chová nevhodně, tak to podvědomí existovalo. Že se chová trestně, tak se ne podvědomí nebylo. Protože kdyby bylo podvědomí o tom, že se chová trestně, tak pochopitelně já už z titulu své funkce, v které jsem byl od roku 1990, tak bych proti tomu aktivně vystupoval. No tak co by přesně jste tedy v té době věděl? Protože nakonec jste se s Janem Cimickým rozloučil. Co přesně jste o tom věděl? Já jsem vlastně konkrétní stížnosti, kdy jsem byl kontaktován několika rodinami, potom jednou představiteli i jedné z velkých pojišťoven, tak jsem byl konfrontován s aktivitami doktora Cimického, kde vlastně byly i dotazy, jestli takovéto metody terapie jsou přípustné. A odvolali se lidi, protože to byly osoby, které tam přicházely na nějaké doporučení. Kolega Cimický byl znám svými kontakty na Francii, on zdůvodňoval řadu svých aktivit vlastně metodami, které jsou ve Francii běžné, a proto se mi na to ty lidi ptali. Když mi popisovali ty metody, které většinou se týkaly taktilních dotyků v sexuálních oblastech, nepopisovali vyslovně líbání, ale spíš ve smyslu osahávání a podobně, tak jsem řekl, že to je nepřípustné. Z tohoto důvodu já jsem doktora Cimického kontaktoval, on mi takovéto aktivity popřel a já jsem řekl, aby se dále choval tak, aby i v případě, že by byly zkresleny jeho postupy, aby nemohly být vykládány jako sexuální obtěžování. To se nestalo a proto jsme se rozešli.